Zatímco většina obyvatel ještě spí, oni vstávají, aby šli pomáhat. Členové spolku Stop sečení srnčat Plzeňsko vyráží na pole dříve, než na něj vyjedou žací stroje. A to s jednoznačným cílem – najít pomocí dronu mláďata, která v trávě instinktivně znehybněla a uchránit je tak před jistou smrtí. Sezona začíná teď na tom začátku toho května, v podstatě, kdy se začínají rodit mláďata a zemědělci začnou hlásit seče, tak v podstatě se dává dohromady tato parta, která se té záchraně věnuje a v podstatě je to potom zhruba 2 měsíce práce dennodenní a 5. hodina raní na poli, 4:30 podle potřeby. No. V loňském roce zachránil Roman Legát se svými kolegy celkem 661 srnčat a desítky dalších zvířat. Letos je cílem pokrýt ještě větší území díky dotaci ve výši 100 000 korun od Plzeňského kraje. Ta je určená na nákup dalšího dronu. Já tento projekt vnímám velmi jako důležitý. I v loňském roce jsem se do něj zapojil, byl jsem účastníkem sbírání srnčat z polí, několik sám jsem jich osobně sebral. Tento projekt mě zaujal i z toho důvodu, že jsem se dozvěděl, že při sečích zemře až 60 000 srnčat. Mláďata ukrytá v porostu vyhledává spolek pomocí dronu s termokamerou. Bez této techniky je přitom šance srnčata v husté trávě objevit velmi nízká. Pomocí dronu se ty mláďata naleznou, pak teda je nutný, aby to mládě se odchytlo, dá se do přepravního boxu a vynese se mimo tu sečenou lokalitu, kde přečká vlastně v bezpečí celý ty seče a po seči se vypouští zpátky. Vlastně nezraněný a aby si ty mámy mohly dohledat. Pro možnost záchrany je zásadní role samotných zemědělců, kteří musí seč včas hlásit. Spolupráce se zemědělci se zlepšuje, ale mohla by být ještě lepší, protože ne všichni nám zdaleka nahlásí termíny sečí a nestihneme projít ty pole, respektive ten spolek nestihne projít ty pole. Pro dobrovolníky se jedná o práci na úkor volného času, která ale vrací přírodě to nejcennější. Za jedno ráno se v jedné z lokalit na jihu Plzeňska podařilo spolku dohledat i 16 srnčat. Komplikací pro všechny je, když se o seči dozvídají až na poslední chvíli. My se to dozvídáme většinou odpoledne před tou akcí a během nějakých 2-3 hodin prostě musíme tu akci dát dohromady a naplánovat a vytvořit ten tým, který tam vlastně ráno bude a ty mláďata bude dohledávat. Také kvůli časové náročnosti je velmi složité najít dobrovolníky. Aktuálně spolek schání například piloty dronů tak, aby se zvýšila šance zachránit opět o něco větší počet zvířat. Více informací se můžete dozvědět na webových stránkách Záchrana srnčat, případně ve facebookové skupině Stop sečení srnčat Plzeňsko.